Cette chorale tchéco-ukrainienne appelée Soniachnik a été fondée à Litomyšl en 2022, quelques jours seulement après le début de l'invasion russe. Ses membres chantent des chansons tchèques et ukrainiennes pour soutenir les soldats sur le front. Ils vendent aussi des t-shirts, des bracelets et des souvenirs pour soutenir financièrement l'effort de guerre. Se Soniachnikem jsme vydali toto úplně nové CDčko, které se jmenuje Ještě chvíli. Ukrajino, vydrž ještě chvíli, i my chceme pomáhat ještě chvíli a ještě chvíli a ještě chvíli, než ta hrozná válka skončí. A já se těším, že jednou na tu Ukrajinu pojedu a navštívím všechny ty kamarády, co dneska tady v Litomyšli se mnou zpívají. Au cours de l'année dernière, l'initiative a permis de récolter plus de 80 000 euros. To CDčko pro náš soubor znamená, já doufám, že začátek, ale je to výsledek té dvouleté práce a toho našeho snažení. Je to něco, co už můžeme uchopit, nabídnout, ukázat a právě i prodat a ten výtěžek z toho poslat zase na pomoc Ukrajině. La chorale se réunit pour répéter chaque semaine et organise des dizaines de représentations caritatives par an. We enjoy with girls because we can be part of help for our homeland. And from other side, it's big hope about our future victory. This idea, I think, make our victory closer. L'argent récolté par la chorale sert à acheter des kits médicaux et des sangles qui sont ensuite envoyés aux soldats ukrainiens sur le front. Češi si stále dobře pamatují výročí okupace v roce 1968 organizované Kremlem. Připomněli si ho právě před několika dny 21. srpna a takovou hrůzu už nechtějí zažít. Proto také tolik pomoci Ukrajině. Jiří Skáncel, Euronews, Litomyšl.